Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude takový speciální video a bude to video, co si sebou beru na festival. Bude to taková jakoby obdoba tady těch videí, co natáčí všechny youtuberky a ne co si sebou beru na dovolenou, ale právě to bude taková jako festivalová edice, protože přece jenom ty potřeby na festivalu jsou trošku jinší než na normální dovolené, takže jsem si říkala, že by vás tohle video třeba mohlo zajímat a bavit. No a já, jelikož jedu teďkom ve čtvrtek na Caldes of Ostrava, tak jsem si říkala, že tohle video prostě bodne a třeba se jim ještě stihnete inspirovat i vy ostatní, co tam jedete, pokud ne, tak ještě určitě bude spousta dalších festivalů, takže doufám, že se vám tohle video bude líbit. Já vám samozřejmě nebudu ukazovat úplně jako všechno, co si beru, ale spíš takový jako vychytávky, které si myslím, že bez těch se prostě neobejdete. Takže začneme kosmetikou, nečekaně. Jako první tady mám suchý šampon, který si myslím, že je fakt jako na festival, kde sice jsou sprchy, jsou jako záchody a takhle umývárky a takhle, ale přece jenom ta hygiena tam není zas na takové úrovni, takže suchý šampon se rozhodně hodí a já bych řekla, že ho tam využiju docela dost často. Další věc, která se hodí úplně neskutečně, jsou vlhčený ubrousky, takže my tu máme takhle dvě balení. Každým je 15, tady tyhle jsou z Lidlu, já jsem je tam vychytala v nějaké akci, myslím, každý stály 6 korun, takže to je prostě úplně nic a tohle využijete jak na odlíčení, když se vám třeba nechce večer, tak na prostě umytí rukou, že jo, po nějakým jídle festivalovým, nebo klidně i na umytí nohou, takže vlhčený ubrousky, to je prostě podle mě nutnost. Další věc, co tu mám, tak je termální voda, nebo tady v případě tady téhle baleácké vody, tak to je minerální voda, ale prostě je to jakoby voda ve spreji, kterou si osvěžíte, když bude horko, můžete si ji nastříkat na obličej, na ruce, na nohy, prostě úplně všude, abyste se aspoň trošku ochladili, takže to si myslím, že je taky skvělá věc. No a potom je samozřejmě nezbytností mít nějaký opalováky, tady máme nějakou 20, 10, jako asi nepotřebujete mít úplně nějaký vysoký faktor, ale je fajn něco takhle mít sebou, protože nám na ty kalorsy hlásí docela vysoké teploty, přes 30, jako tomu bylo loni, takže si myslím, že to využijeme. Dál, co je skvělý, tak je tady tenhle travel kit, je to vlastně takový kit prostě, ve kterým máte miniaturní flaštičky, do kterých já si teda plánuju přilít sprchový gel, šampon a tady do toho stříkacího nějaký parfém nebo takový ten body mist, pak to jsou ještě takový dva malinký kalíšky, které by se daly využít třeba na krém na obličej nebo prostě tady na takový jako krémovější věci. A celý to je takhle v taštičce, já jsem tohle kupovala v Kiku za 80 korun a myslím si, že to fakt jako hodně využiju, že to je praktický. A navíc teda ještě vlastně lidi, co nosí čočky, tak si do toho můžou klidně dát i pouzdro a nějakou ještě miniaturku roztoku na čočky, takže tohle bych taky rozhodně doporučila. Teď se přesouváme spíš takovým těm jako záchranářům a to jsou nějaký léky. Já tu mám takhle Ibalgin gel, který se prostě maže na místa, který vás bolí. Mě třeba loni na těch kalorsech strašně bolely záda už ten třetí den, čtvrtý den. To se fakt nedalo vydržet, protože prostě za prvé spíte ve stanu, za druhé jste na koncertech a prostě tam, že jo, skáčete a užíváte si to a pořád někde chodíte a takhle. Takže ty záda prostě bolí, takže si myslím, že něco takového je skvělý prostě sebou mít. A pak samozřejmě si bereme nějaký Ibalgin jako normálně nebo Paralen na bolest hlavy nebo čehokoliv jiného, to se určitě nestratí. Tak jako další tu mám taky takovou zajímavou věc a to jsou špunty rouší. Já je mám takhle tady v takových malých pytlíčkách, tady tohle jsem někde vzala ještě ve Francii na Erasmu, někde to tam rozdávali. Každopádně, jelikož to v stanovém městečku ne každý chce spát, že jo, tak prostě je tam bordel
A navíc zrovna kalr jsou v dolní oblasti Vítkovic, kde prostě se normálně těží nebo prostě zpracovává se tam jako ne uhlí, ale prostě chápete. Takže i tam prostě přes noc to tam hlučí a není tam prostě klid, takže si myslím, že špunty do uší se fakt jako hodí, pokud se aspoň trochu chcete prospat. Tak potom tu mám ještě takovou jako klasiku, že jo, prostě toaleťák. Bez toho jako neodjedu na ten festival, protože přece jenom co si budeme povídat, ty toj-tojky, to je jako fakt hnus a ty poslední dny to už se fakt jako nedá, no, ale prostě to k tomu festivalu patří, takže já to jako přežiju. Potom tu mám ještě takový další praktický věci, pokud si na tom festivalu budete chtít vařit, což my jako budeme si vařit, protože přece jenom utrácet tam pořád za to jídlo, který je ve většině případů jako nezdravý, tak taky není úplně fajn. Takže tady mám takhle otvírák na konzervy, nakoupili jsme si nějaký konzervy a potom tady klasický jako švýcarák, švýcarský nůž, kde máte prostě vývrtku na víno, že jo, pak nějaký nožíky. Tohle si myslím, že se taky neztratí, nikdy nevíte, co budete potřebovat. Ještě tu mám jednu takovou technickou věc. V poslední době se docela rozmohly tady tyhle powerbanky nebo takový jako externí nabíječky na mobily. Funguje to na tom principu, že vy si to doma nabijete a potom, když jste prostě někde bez přístupu k elektrice, tak vlastně tady máte jako normální USBčko, tady máte micro USBčko, takže to strčíte do mobilu a ono se vám to z toho nabíjí. Já jsem tady tuhle kupovala na Alze, je to nějaká značka AXAGO a stalo to 200, takže od toho vůbec neočekávám nějakou výdrž, myslím, že mi to vydrží tak jako sotva na jedno nabídí toho telefonu, ale i tak si myslím, že to je docela pomocný, protože loni sice tam byly nějaký takový ty dokovací stanice, kde jste si mohli nechat ten telefon nabít, ale přece jenom jako 2 hodiny být bez telefonu a v podstatě ani nemít žádnou záruku, že vám ho vrátí zpátky a bude nabitý, tak to je přece jenom takový blbý, takže si myslím, že tohle za 200 určitě využiju i mimo festivaly. To už to mám poslední dvě věci. Ta první je takovýhle malinkatej zámeček, který využijete na stan. Já vím, že samozřejmě ten stan prostě vám někdo může jako rozříznout a vykrást ho i tak, jo, ale přece jenom aspoň nějaký takový maličký zámeček pro pocit nějakého většího bezpečí si myslím, že je fajn. No a jako úplně poslední věc, tady mám tohle, což jako asi na první pohled vůbec nepoznáte, co to je, ale to je takzvaná pocket parka, kterou jsem si koupila v Primarku, myslím, že v Londýně. Dělala jsem snad i nějaký haul s tím, takže si když tak můžete mrknout, ale už to je pěkně dávno. Nicméně tohle je prostě skvělá věc, to je taková jako pláštěnka nebo takový prší plášť, který prostě takhle si skováte a máte to jako takové kapsičce, takže to můžete kdykoliv vytáhnout, když začne pršet, protože přece jenom jako tahat deštník na festival, to jako vážně nemá cenu. No a to už bude úplně všechno, to byly takové moje jako tipy pro vás, co si sebou na ten festival vzít. Doufám, že vás to třeba inspiruje, že jste na něco jako nepomysleli a až když jste to tady u mě viděli, tak jste si řekli, jo, to je super, tak to si musím vzít. Pokud se vám teda video líbilo, tak budu ráda, když mi dáte like, pokud jste u mě na kanále nový, tak se můžete přihlásit k odběru a už vám žádný nový video neuteče. No a já vám popřeju, co máte krásně, pokud jdete na nějaký festival, tak si ho moc užijte. A to už bude vážně všechno a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!